Krásný den. Dnes budu odpovídat na otázku, která, věřím, mluví z duše mnoha ženám. Můj dotaz zní, proč stále nacházím slabé muže? Ničí mě být silnější a odolnější, než jsou mý partneři. Můj exmanžel mi utekl s jinou ženou a vzdal se dětí a o to víc jsem tvrdší. A samozřejmě pořád přitahuji slabé muže. Nemůžu povolit. Prostě se nenašel muž, který mi chce dát lásku bez podmínek. A jak jsem říkala, myslím, že s touhle otázkou, alespoň v nějaké formě, možná rezonuje řada žen, ať už ve vztahu jsou, a nebo ve vztahu nejsou. A cítí touhu, aby se tomu muži, který má přijít, a nebo i svému vlastnímu partnerovi mohli opravdu odevzdat, aby se s ním dokázali uvolnit, aby cítili jeho láskyplnou péči a určitou pevnost a stabilitu, o kterou se dá opřít. Tahle touha je nám ženám bytostně daná a to je to, co nás uvolňuje, co nás rozzařuje, co přináší lehkost a radost do našeho života. A navzdory tomu, že je to něco, po čem tolik toužíme a co je naší esencí, tak mnoho žen žije ve stavu, rozpoložení, anebo i vztahu, kde zažívá, já se nemůžu uvolnit, já nemůžu ty věci pustit. Můj muž je slabší než já, anebo muži, které k sobě přitahují, jsou slabší než já. Jenže na té druhé straně je žena, která tomu muži vlastně ani nedovolí, aby on byl ve své síle, anebo k sobě vůbec nepřitáhne muže, který je ve své síle. A s čím tahle dynamika souvisí? Musím říct, že je to něco, co je v současné době hodně rozšířené a souvisí to s celou naší společností a s historickým vývojem. Většinou to, že si jako ženy stoupneme do své síly takovým způsobem, který nás vyčerpává a který muži ani nedovolí, aby nás opečoval a podržel, souvisí s tím, že jsme někde v sobě byli zraněny ve vztahu s mužem. A čím větší to zranění, nebo čím víc těch zranění, tím víc je tam riziko, že můžeme takzvaně zatvrdnout, uzavřít se, doslova a do písmene se obrnit. A nese to sebou i stuhnutí našeho fyzického těla a nese to sebou určitou opatrnost, která vlastně ani nedovolí, aby se k nám nějaký silnější muž vůbec dostal a aby nás mohl chránit, protože my vyzařujeme na míle daleko, já nikoho nepotřebuju, já si všechno obstarám sama. Ale kdo ženy tohle znáte, tak i pravděpodobně cítíte, že je to současně taková obranná strategie a pod ní je hluboká touha moci se tomu muži odevzdat. No a tak co s tím? Jak najít toho muže, který bude silný? A nebo jak podpořit sílu ve svém muži. Světe, div se, je to v tom, že my si dovolujeme být autentické, upřímné a že si doslova a do písmene dovolujeme být i zranitelné. Protože navzdory tomu, že mnoho žen se dokáže projevovat velmi silným způsobem, tak často pod tou silnou vizáží nebo silným chováním je taková velmi křehká, zranitelná dušička. A mnoho žen tohle důvěrně zná. A dokonce o sobě ví, že navenek vystupuje velmi sebevědomně, velmi suverénně, velmi samostatně, ale někde pod tím je ta dušička nebo holčička, která zkrátka touží být opečovaná, která touží být podpořená, která touží se někomu schoulit do náruče, která se občas potřebuje vyplakat. A tuhle část se ženy často bojí ukázat. Bojí se, že když by tuhle část ukázaly, tak budou ještě víc zraněné. Bojí se, že se ztrapní. Bojí se, že ztratí tvář. Ale když ne ve všech vztazích, tak minimálně v intimních vztazích přesně tuhle část sebe potřebujeme žít. A to je to, co vytváří blízkost ve vztahu. Protože dokud tam máme jenom tu fasádu, tu určitou tvrdost a
já to zvládnu sama na všech úrovních, tak nás to vyčerpává a současně to odpuzuje i tu sílu muže, který se pak často vedle takové ženy může cítit nepotřebný a opravdu třeba i slabý. A nezřídka se stává po nějaké době i to, že odchází za ženou, která ho potřebuje, která nějakým způsobem vyjádří tu zranitelnost a která projevuje i obdiv vůči němu. Ty vztahy se vždycky tvoří ze dvou lidí a není to jenom o tom, že by muž byl slaboch. Svým způsobem my z toho muže slabocha můžeme udělat jako ženy. A samozřejmě také si z pocitu sebeobrany můžeme slabochy přitahovat. Ale věřte mi, že jsem tolikrát pozorovala vztahovou dynamiku, kdy ten muž byl ve vztahu takový, jak kdyby právě slabší, nevýrazný a ta žena všechno táhla. A on si pak našel novou partnerku a najednou tam on byl ve své síle. A najednou jste viděli, že je to muž nesmírně schopný, nesmírně silný, že to je ten rytíř, ten ochránce. A tak ono to není jenom o tom, že by on či ona byli špatně, vždycky je to ten tanec mezi oběma. A pro nás ženy, znovu to zopakuju, je ta cesta ven skrz to, že si dovolíme být sami vůči sobě autentické, že si dovolíme žít třeba i svou bezradnost, svou křehkost a že si dovolíme být spatřeny právě v těch chvílích, kdy se můžeme cítit i velmi nejistě a velmi křehce. A to je to, co ve výsledku muži dodá jeho sílu a opravdu mu to vleje i takovou chuť do těla, aby byl pro nás silný, aby nás chránil, aby nás zabezpečil. Je to doslova a do písmene energetická záležitost, kdy on se najednou cítí jinak a díky tomu se i projevuje jinak. Samozřejmě, my jako ženy bychom si mohli říkat, no jo, tak ale já, kdybych vedle sebe měla toho silného muže, já se samozřejmě strašně ráda uvolním a tak dále, ale opravdu to bývá o tom tanci obou a pokud vedle sebe toho silného muže nemám, tak na tom mám i já svůj podíl, že jsem si ho třeba nedovolila do svého života přitáhnout a nebo že svému partnerovi nedovoluji, aby on tu svou sílu naplno žil. A určitě vám chci předat, že to není o tom, abyste se začali dívat na tu druhou stranu, na toho svého partnera anebo partnerku a začali je nějakým svým tím způsobem opravovat, jakože to muži budeš říkat, tak se pochlap, buď silnej, nebo že jako muž začne říkat svojí ženě, no jo, ty jsi taková stuhlá, všechno řídíš. Ale zkuste se podívat, co nejlepšího můžete udělat, abyste si stoupli do té své takzvané polarity, mužské a ženské. A k té ženské patří i právě určitá měkkost, uvolněnost, plynutí, spontaneita, autentičnost ve vyjádření. A k těm mužským kvalitám patří síla, stabilita, pevnost, struktura, disciplína. A když tyto kvality začneme ve svých životech posilovat, a jako muži ty maskulinní kvality a jako ženy ty feminínní kvality, kam patří právě třeba i uvolnění a potěšení a schopnost radovat se a cítit se dobře a láskyplně pečovat nejenom o druhé, ale i o sebe. Tak když toto dokážeme, anebo čím více tomu přibližujeme, tak tím více radosti a lehkosti a vášně zažíváme i v našich partnerských vztazích. Polarita je něco, co je pro mužsko-ženský vztah velmi přirozené, ale v naší dnešní společnosti to není zdaleka tak běžné, protože vyrůstáme v prostředí, kde jako kluci a holky chodíme spolu do jedné školy, kdy pak většina lidí jde pracovat na pracoviště, kde jsou muži a ženy pohromadě. A zkrátka žijeme v době, kdy se ty mužské a ženské role velmi stírají. Kdy to, co dříve bylo výhradně doménou mužů nebo výhradně doménou žen, už dávno, ale dávno neplatí.
A i to, že řada žen je třeba opravdu skrze svou práci podporována, aby vykazovala ty maskulinní kvality, tak ono to může mít ten přesah do našich intimních vztahů. Ale je velmi důležité, aby třeba navzdory tomu, že jsi žena manažerka, žena, která vede, žena, která řídí, která musí být přesná, dochvilná, jasná, strukturovaná, a navzdory tomu, že třeba tvoje práce něco takového vyžaduje, tak doma, v tom partnerském, intimním a domácím životě si můžeš dovolit být pravý opak. Odložit to, co ti v pracovním světě může pomáhat, a začít žít to, co vyživuje tvoje tělo a duši. Je to jenom o cviku a o praxi. A může se stát, že ty nové návyky prožívání a projevování se později přejdou i do tvého pracovního života. A ty třeba zjistíš, že i jako žena můžeš vést způsobem, který je velmi respektující vůči tobě, vůči tvým pocitům, vůči tvému tělu, že to nemusí být takový ten, řekněme, maskulinní styl vedení, který byl velmi často a velmi dlouho propagován a právě ve světě biznisu například. Ale i kdyby se to nedělo a netransformovalo v té pracovní oblasti, tak je určitě důležité, aby jste si posvítili na to, jak to máte doma, jak to máte ve vztahu, jak to máte ve svém soukromém a intimním životě. Protože polarita ve smyslu ženského uvolnění, potěšení, radosti, lehkosti a i křehkosti a zranitelnosti, a pak mužská polarita ve smyslu pevnosti, stability, struktury, jasnosti, disciplíny. Když si ve vztahu dovolujeme žít tyto kvality, tak to mezi námi vytváří opravdu takový krásný tanec. A to je to, co způsobuje, že to mezi námi jiskří, že se cítíme i milováni, že máme radost z toho, jak jsme jeden s druhým. A tak vás chci podpořit, dovolte si kultivovat i to, co pro vás třeba na první dobrou není úplně pohodlné. Pro ženy to často obsahuje takový výstup z komfortní zóny ve smyslu a teď se cítím křehce, teď se cítím nejistě, a co když někdo uvidí, jaká jsem opravdu. Ale když si tohle dovolíme, tak často dostáváme obrovské množství energie a lásky. No a ten výstup z komfortní zóny pro muže může znamenat i to, že vědomě trénuju svoji sílu a odolnost, psychickou i fyzickou. Souvisí to například i s tréninkem těla a s nárůstem svalů. Jo? Je tam opravdu i ten aspekt té fyzické síly a trénink podporuje testosteron, jo? Ta fyzická aktivita. Takže ono to není jenom o tom, jak jsme se narodili, je to i o tom, co ve svém životě děláme, a to vytváří tu alchymii našeho prožívání. Já vám moc přeju, abyste ve vztazích zažívali co nejvíc toho tance a ve svém životě co nejvíc lehkosti. A pokud byste si přáli nechat se podpořit v těch mužských a ženských kvalitách, a pokud byste si přáli mít víc podpory ve svých vztazích, tak právě pro vás je 5denní transformační kurz, já tomu říkám taková partnerská dovolená, láska a polarita. Je to seminář, který je zaměřený na to, abyste jako ženy prožili víc toho uvolnění, radosti a opečování, kdy proudí skrz vaše tělo energie a radost, a abyste se jako muži cítili ve své síle, stabilitě, pevnosti a život vám dával větší smysl. Pokud vás to láká a budete chtít nejenom se tak jako dotknout toho konceptu, ale opravdu si ho prožít, zažít a integrovat do svého života a vztahu, budu se na vás moc těšit na kurzu Láska a polarita.